Jo, tak to si pustím zapovídali? Já jsem je malinko se mi vyslýchal. Tak bude něco lepšího, než tam přijde blázen, zvuje jak šílenec, že já nevydržím volat bez klidu. Zval, vole, jak vole, když... Tam, vole... když jsem nebyl? Jo. Co tam zval? No, ty jsi byl se mnou v lapáku. No to jo, ale... Furt, vole, furt dokola, ale jinak řekl docela zajímavé věci, jako no. S nožem, že někoho napad? No, to jsem nechtěl se radši ptát. No. Tam to je, ale já bych to uvěřil, že měl v ruce, takže... Ještě do toho do pracky a do prdele, vole. Protože jakože, ono takový, on se taky nachvastal, švihnu si nějak vozem, což je dobře, ať si to vyřešej, ale nechci žádný nože. Já tě píchnu nožem, když vím, že mám odsezenou raketu za nůž, za nože. A 6 let, no. 6 let, ale pak ještě dostal za rok za lábuse, nebo 2 roky za lábuse měl. A pak je ještě za monču teda, tak to bylo asi spíš pořezala. Dobraž, takže mi nám stopinka, ty jsi to udělal, pim. Tak, uvidíme. Pim. Ty můj malý stojánku. Jdu si zaběhat a uvidíme. Co? Tak, spíš ne? Spíš ne? A já si zaběhat. Tak, jedeme domů. Pim. Tak, jsem doma a toto je fotose od Psychodana, který vlastně si přišel pro vyprané tanga. Zatím tam úplně nemám potřebu jet. Nechám to starý open, děkujeme. A máme tady stůl, který vlastně udělal pan mistr, truhlář a tesař. Stůl, který je nesmrtelný a přežije vlastně 100 godů. 100 let, 100 let, 100 let. Tyjo. A to ti ani nepomáhal Psychoda. Modrin. Ani Psychoda nepomáhal. Modrin. Drevo. Krásný. Krásný. Červoné. Červoné. A ty se dodále. Dalas. Tam se to dneska schází. Iggy s Mončou také jedou. Jo, vlastně možná zkontrolovat Psychodanovi Psychotanga. Wow. A tatínek tam ještě udělá sko, hodné, jo, tady si ještě, jo, udělej tam hodné kládince sko, je to největší ta močka, ale jo, dobrý, vysvět na to, jo. A potkáš tam Psychodana, Iggyho, jak jste spolu spali, chlastali whisky, tam je, a Monča tam je. No, teď tam se scházejí, oni se nudějí trošku, tak ať se tam trošku, víš, rozšoupnou. Jo, a zudá se. Tak, mám asi 50% baterie, to mě bude stačit. 16.40, jedu pro požralníka. No a napadlo mě ještě si zaběhat na hrádkost a přeplavat, na to dneska málo. To znamená, že ho tam nechám, až se natočí, což bude trošku takové zajímavější, než tam bude jenom psycho žvát. Tak a stále stejné dilema. Jaké auto? Jaké auto? Já bych si tak vzal užovku. Jo, ožralník. Prasečák. Tak se samozřejmě zpívám, já jsem se vůbec hybnu a jedu z ten hrádek a zapomněl jsem na Rena. Úplně mě tady normálně vypad, že by mi tady nějak úplně chyběl. Spíš jako, že ne. Je tam už na zastávce s pivama, že samozřejmě leká, on se leká. Celeká. Není tady ještě. Tady jde. Vysvětlete mě teď, co jsem pětiletý Alešek. Jsem alkoholik v totálu. Chlastám 20 piv denně. Proč si kupuju pivo třeba po pěti a chodím čtyřikrát do krámu? Proč jako? A? Ne, to není. Proč? Proč? Řekni mi to československy, proč? Jirenko, proč? A ještě nejde ani. Jsem říkal, že už jedu. Jo, už jde, už mává. Jdeš do hospody nebo z hospody? Jo, do. No, to je zales. Takže teď uvidíme, kolik jí bude mít, jo. Prostě tento člověk chodí do Vietnamcovi opravdu třeba čtyřikrát, pětkrát za den. Jedenko, proč? To je to samý, ty vole, kámo, jako když já půjdu na benzínku a budu brát pětkrát za den po 100 koruně, jo. Já jako nedokážu to pochopit. Dáme si olive. Jo, nicméně, i když teda se už zase stěhovat nebude, prej, nebo je, já už teď nevím. Chce ty věci, co tam má, ty ponožky vyprané v pervolu a to triko, takže to teda, jo a Monče dám 200, to dávala Ládičkovi, když jsem byl Ládiček.
No nicméně psychodant, to je škoda, že už asi zřejmě je pryč, protože už Stanga teda jsou vypraný, takže se odejde Stanga. Že mohl se vyjádřit ještě lidé ke svému Gauči, což byla velká operace, velká akce. A já jsem jim dobrém říkal, vole, že to je největší kravina v dějinách psychotického Big Bear Homeless Reality Show, jo? Ne, musí se to vozit. Neříkám to jako, že vezlím, ale říkám to, že to, když je to kravina, vole, vím, že ten Gauč je v hovnu, nikdo příklad nebude, rozštípe se velice brzy. Kdyby tam byl ještě Altánek, ač stejně můj názor, že to je kravina, a jen Pevniček by byl stejný, protože všude, vole, já jsem dneska po Pardubicích a to jsem viděl všude postelí, Gauču a všeho, aby se dělala operace a najelo se, vole, 580 km. Tak, perfektní. Tak, zdravíme vlastně zvláštního člověka. Já nesmíhám to vůbec. Nestíháš. A já bych chtěl potřebovat něco vysvětlit. A už teď jsem tady jako smluvil s lidmi, no. Oni mi jako neodpovídají. Je to. Poslouchej dobře, jo. No, dobře, jak já budu poslouchat. Auto jezdí na benzín. Auto jezdí na benzín. To jako takový slovní, já nevím. To jako to... Poslouchej dobře. Ne, to... Rozum. No, nevadí. Povídej. Jezdím často. Furt jezdí, bez jako. Furt jezdí, furt. To znamená, že projde se hodně paliva. No to jako teoreticky to dá rozum, jako. To dá rozum. Když jedu na benzínku, tak načepuju, nebudu čekovat za 50 korun, třeba za 100 korun, ale načepuju třeba aspoň za 5 sem, za 1000. No, vlastně no. Abych to nemusel jezdit celá... Až po mnou, no, tak... Celá třikrát, no, nebo... 13, tak, je to po nás. Tak, 13. Abych tam se nemusel jezdit, že jo, ani třeba třikrát tady, že jo. Je to tak? No, jasně. Dát rozum. Ono, kdyby se jezdil na benzínku jako za 50 korun, tak se to jako asi úplně nevyplatí. Nevyplatí. A teď přicházíme k té slovní úloze. No, proč chodíš pětkrát do krámu pro pivo, pro 3-4 piva, když stejně vypiješ denně 20 piv? Tak, teď ti to řeknu, to je slovní úloha. No. Protože když si koupím 20 piv, tak já vypiju. Já to mám tak vychytaný, no. Když si koupím 5. Ale počkej, když stejně jdeš pro dalších 5. Ne. Když jsi byl dneska pojít na zavříno, když má zavříno. To má otevřeno celý den, od rána večera. Ne, v 8 zavírá. Tak, a je třeba 9. hodina večer. A klepíš se a jedeš na benzínku taxíkem. Stává se to? Kde je teda ta pointa? Ty stejně to vyklastáš. Není. V tom není pointa. Není pointa. Ne. A ty to udělal jsi. Nicméně, ještě vlastně slovní úloha pokračuje. Kdyby jsi koupil 100 piv, který stejně vypiješ, no. A koupil si je v akci, to znamená, že bys zaplatil třeba 10 korun na pivu míň, tím pádem bys ušetřil na 100 pivek 1000 korun. No. Tak. No. Ale já těch 100 piv vypiju, já to budu pít. Jakože ještě rychlejc? Jo. Dokud to nevypiju, tak já nepůjdu spát. Jo, takhle. Tím pádem jako nepůjdu ani do práce, že jo? Tím pádem vlastně jakoby... Ale tím pádem by se stal jakoby rychlej zarec. Tak to třeba ještě bude trvat. Ale já jsem herec, prosím tě, už tolik let. Ale že oficiálně se stane. Myslím, že brzdí, jo. To jsou malé věci. No ne, ale to se raz... nejde. Já nepůjdu spát, prostě já budu furt chodit do té lednice. Furt tam budu chodit jako idiot, vole, dá se říct, jako Liboros. Ale zase Liboros? Jo, to může být vlastně. No já myslím, že Liboros zase, on když to pivo má u postele třeba už nemůže, tak to nedochlastá. No já prostě nepůjdu spát. Ne. Za dva dny. Ne. Nepůjdu, když to vychlastám prostě. A ty vychlastám a... Nás. Asi žerec. Máme tady další vlastně nápad, že se piva zamknou do sklípka, nebo do sklepa, nebo někam. A klíče dostane tvoje maminka a vlastně ty vždycky budeš jen docházet a sám se udáš, odezdáš klíček. Tím pádem už vlastně nebudeš moc pokračovat. Ale už tady je hopkár. Co to zase vymýšlíš? Hopkár. Jo, hopkár dobrý, ale jako, ty co jsi říkal předtím? Jo, musím teda vzít, protože i teď já nevím, jestli se stěhuje nebo odstěhovává. On to je takový zamotaný, jestli už má teda nabitou autobaterii nebo nevím, podle toho právě se teď bude ta baterie schánět, nebo nebude. Táta tady ještě není nějaký auto. Jsi nějaký divný dneska, ty. Myslíš? V čem jako? Nevím. Příliš divný. Ale máš tady cigarety, jsi byl. No to co? Já kouřím. Ne. No. Cvičil? Ty vole, ještě budu běhat. Znal jsem si ještě tvojí mikinu. Perfektní. Cvičil, běhal, teď si vezmu ještě enočko. Který si dám, no to ještě uvidím, za dlouho si ho dám, víš, jak tady dlouho budu, protože to pak začne působit a už pak jsem jak blázen. Jo počkej, když se stěhuje ten, jdi zase někam. Tak, máme to
Máme to tady připraveno. A ládičku, buď tam bude, vezmu peníze, nebo to vezmu všechno. On teď vlastně, jakože Iggy se stěhuje, on je problém s autobaterií. Jak přivezli ten gauč, to nevíš. A teď vlastně se stěhujeme, bude se vyrábět nová autobaterie, speciální, která vydrží, no, která vydrží vlastně na věky. Tím pádem vlastně Iggy vlastně na věky může jezdit na jednu autobaterii. Ale tak to je, ty jsi neviděl akce gauč? Já jsem nechal doma kšiltovku a ty jsi nějaký divnej. Akce gauč, nevíš, to je akce gauč? Nevím, to já nevím. Psychodan vlastně věnoval svůj zasiflený gauč, ale Iggy vzal auto, který si půjčil v Kladně, jel s ním do Prahy. Z Prahy jel do Jaroměře. Půjčil si ho v Kladně nebo ne? Kladně. Půjčil si ho v Kladně, jel s ním zpátky do Prahy, pak jel do Jaroměře. Z Jaroměře vlastně, tam se to rozbil auto. Tady vlastně nějak ho nahodili přes kabely, jsem přijel, dodali jsem gauč. Potom, ale autobaterie byla kliklá, to znamená, Monča musela jet sem, přivezla ho k sobě. Tam tu autobaterii nabíjeli. Jenomže aby byla jistota, tak se ještě nabíjela druhá jako záložní. Potom to nekončí. Se vlastně musela zjistit, že to je málo, že se nabíjela další autobaterie. Mezitím se ale zjistilo, že to auto je rozbitý. Tím pádem vlastně Iggy zůstal uvězněn u Monči a teď aktuálně je od té doby vlastně uvězněn. Auto se otáhlo do západu Německa. Teď se vyrábí nová baterie, která vlastně bude na věky, ale ještě se to auto musí opravit. A vlastně, než všechno toto se jakoby stropí, tak už dávno, psychogauč zasiflený bude rozšlapaný na stračky. To jsem tam viděl, ne? Takže teďka tady přistanou UFO. Ale to byl joik. Vlastně já psychodá neberte to jako joik, ale mě to pobavilo. Jenomže víš co nejhorší? Že se mi říká, že jsem to vysranou tu píčovinu, že to je hrozná píčovina. S tím gaučem, že tady máš půvokolí všude mrak gaučů a stejně nevydržíš, že na dešti, jak dlouho vydrží, kdo bude přikrývat. A ještě takový gauč, který v tom je 180 milionů dětí malinký. Takže fakt připadá jako pohádka od pana jako Majera. Jako opravdu, jo? A to jsou základní. Ještě tam něco hoď, ještě tam, hoď tam něco takový. Jako, a to je zábavnější. Počkej, pane děti, Majer. Co ti to něco říká, pane Majer? No to je z toho, ne? Ale on byl jako medvěd a oni domů vylez břicha, ne? Nebo jak to... No, nevím. Je to tak nějak podobný, no, ty vole, dá se říct. Tak, no, uvidíme teda Quasimodo, jestli je stále ve zvláštním stavu a stylu a na něm nesedí. Kde jsou všichni? Monča tady... Jo, jinak teda Monča dostane, bude mi dárek, dostane tak chce dva lístky. Já pak dám samozřejmě i Léně lístky. Už jsem dal Face, už jsem dal další lístky, jsem dal, bude to první zadnička, druhá. A můžu já i taky? Tak jasně, budeš v hledišti, ne? To budu, to... Chceš být v hledišti? Chceš třeba s někým ne, sedět? Ne, chci být na podium. Na podium nebudeš, ale... Jak to? Tak. Já tam přijdu. Hello! Hello, Eduardy. Kdo tady přibyl? Ituško, jakou máš náhodu? Máme tě vůbec nakouknout, nebo ne? Máme tě nakouknout, nebo... Jo, čau, Ito! Já jsem před chvíli přišla. Piješ, nebo nepiješ? Trochu víc. Trochu? Ale no... Tak když se... Polibit. No mi nebudu to... pít, dejte mi pokoj. Dejte, my se nedáváme nic. Čau! Hele, kdo tady je? Prosím tě, tati. Budeme stavit baráček pro ožralníka. Tak, máš tady sklíčko, psychosklíčko. Natáčíš? Pro Klárku, kde je? Tebe jsem dneska neviděl. Čau. Ty na to, že Vendy jsi prakticky nealkoholik, tak jsi dneska zase veselá. Ne, ale jsi fakt rozhodně, nejsi tady u toho. A co teda? Já to ne, tak je odpověď. No, to uvidíš za videí. A co, nejsou u čeho, nebo co? Uvidíš za videí. Já to nepotřebuji, budeme stačit tohle. Už mi tady netoč, ty vole, protože je to krásný, ale stále by to 6 hodin života. Ty videa jsou super, jo? Díky. Ale stále by to 6 hodin života. Já to oceňuju, ale 6 hodin života pro mě, víš co, jaký jsem nervák. Říkám, jsem nervák. Znáte mě, jaký jsem. Ty jsi to říkal, ne? Já vím, ale já už jsem takový nervák. 6 hodin mi natočili videí. Jsou perfektní ty videa, to neříkám. Jsou špičkový. Ty říkal, točte hodně hodně. To jo, chválím to, lidi to chválej. Ty jsi byl veselý, zábava, pecka. Ale já jsem strávil 6 hodin života a já teď jsem ale bylo to pecka. Děkuji. No? Komunál. Komunál. A to jsem viděl, tebe odveze Jarda, tě odveze na komunál a zpátky. On má lepší pán Ben, Ozzy. Ozzy. A já jsem našel spolupanici tohle.
ty máš až stop. Ty nechlastáš a máš stop. Ne, ale to by byly dobrý, vtipný, obrovský díky. Máte samozřejmě ode mě lístky, kdo bude chtít. Dáme to hnedka, kromě Wendy asi ne. No, budou tam jako normální lidi. To je nic. No, ale vím o tom, že by se zhlásila. Já třeba lístek za 1000 Kč radši dám jemu a Monče, ne? Jo, než tobě jako. Jo, to úplně tak nebaví zápasy, ne? Jo, baví se zápasy? Baví se zápasy? No, ale pravda. Vy jste to MMA? Vy jste to MMA? Nevím. Mám to, že bych to zvládla. Jako práce? Ne. Ne, já myslím, že bys tam nedošla, ani nezvládla dojít. Měl bych to vystíhnout ve správné okamžiku. Včera už to zase mohla být čenčelátka, už tam je záloha. Korunety. Záloha. Tak, jsou tady ponožky, trenky, bude se tady stívat na západě Německa, budou se vyrábět nový baterie. Autobaterie. Dám ti peníze. Takže pak mi ještě řekněte, kolik těch lístků na 100%, dám i Leničce, abyste seděli vedle sebe. Kromě, vlastně moral lístek za 1000 Kč dělat nebudu, ale vím o tom, že by se zhlásil. To? Já lístek chcu. Chtí to můžeš, ale když tak mají napadlení za 790 Kč, jo? Zaplatíš ho? Bereš to? Zaplatíš ho? A ty to bereš. Co? Co bys tam si dělal si dělat těch zápasech? Co? Já bych nedělal nic, ale já budu dokonalý fanoušek. Vím o tobě, budu se upočítat, ale na výhledově. Nechám to fakt pro fans, protože jsou lístky za 800, jo? Fakt pro Igio, Monču, pro Petru. Kdo? Který? Který? Kdo? Jo, oni dva? Ale náš ten starosta, to je starosta. Začal chlastat, tak uvidíme, jak dlouho, brzo se sadíme. No jestli budeš takhle pokračovat v tom chlastu, tak za chvilku tady bude bez starosty, vole. Protože starosta, já jsem pochválil, že byl takový normálnější. A přijdu a vole, a tady koupíš Liborosem, hodil Liborosem, usvíš vozem. Přijdu vozem, tady probíhali bez zbytky. Já se jde, říká kamaráde, že to neznáš, vole. Já to udělám, dobře se svičuji, to půjde. A já jsem na něj taky dvor, nikdo na Libora nepráší, ale tak taky jsem na něj dvakrát někdo klečel, protože by to proti fejti, vole. A řekne, že já se žádný nůž nevytáhnu, tak ho vyhodím. Nestihl vytáhnout nůž. Jak vytáhne nůž? Chtěl ho asi vytáhnout? Nestihl. Já bych chtěl vytáhnout nůž, tak ho vyhodím. Když jsem měl všichni s nožem, ty trestňáky, já mu tady bude hrozit na nožem, asi voda usne, mu se stramaluje, a ono bodne, ty vole. To máš od toho? Všechno vím? Vydáš pičkový, ale když to máš... Počkej, ale musíš to projíždět. Ale dobrý, fakt jakože i mě ty videa bavily. Můžu říct, že dřív, jakože třeba jsem to jakože, ale to mi bavilo, protože byla dobrá náhoda, víš, stranda byla. Že jo? To by taky bavilo? Jiříka, že už malička Jiříka bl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 
Vykopat. No? Je poprosit nějaký dobáček. Dej mu 5 korun, prosím tě, nebo se na co přesně? A jo. No? Přesně na co? A teď povídej. Dostali jsme tabák, dvojnosti, dvě hotovky, toaleťák, naučený kapesíčky, aby měl na co, víš? Na co? Já mám všechno. Na co prosím tě? Zas? On mi nechce dát jednu cigaretu za sranou. Tak potom máš tabák, tak ti nedá. Na ten tabák. Něco se utratilo, chodítko stalo 600, na tom se vozil, to zjistíme, že asi jo. Chodítko je krásně, ale leží, ale... Je spíš v garáži? Tak, já jsem se hlasil, že intervjuujeme na Rýskách, takže můj entos. Ano, a Rýstek vlastně Maruška potřeba nebude, protože tam bude hosteska. To už je domluvený, ještě... budeš vlastně i v sektoru a budeš tam nabízet občerstvení a tak, to už je domluvený. To vlastně, jo, ty vlastně jsi tam včera nebyl, jak nebíš, to už jsem tam domluvil. Když si zaplatím lístek, já můžu. Co? Ty se platíš lístek? Už nejsou. To bys tam dělal přesně. Díval bych se na to, ne? No, že tam dolezeš, pak tam prdnej si, tam bude smradu, jak staří radu, tepláky plný. No. Já mám beránka. Teď tam nebude už, když ty přijdeš. Jo. Zatím to necháme. Čenča to nezápasí, tak to necháme stadion open. No, já to neumím. Ale víme o tom, že je tady ládíček? Není. Byl tady? Tak, skládinko, kolik nám zaplatíš, nebo tátovi za práci a za skličko? Kolik zaplatíš? Tak kolik? Jo.
No tak, budeš si počítat každá započatá hodina? Každá započatá? To je navízko. To je praktisko, to je nový, vidíš? To není jako, že... A bude krásně. Takže každá započatá... Bude to jenom hodina, nebo bude započatá i druhá hodina? Pět na hodinu, Gare. To celý úplně prosvětlí tam. Já to si jasně uvědu, že to mám v ruku. 500 na hodinu plus sklíčko a materiál. Necháme to za tisícovku? Bude to za litr? Bez faktury za litr. Fakturu za tisíce. Chceš to bez faktury? Tak za litr. Ale kolik jsi myslel, že to stojí? No, tak kolik jsi třeba myslel, že to stojí? Víš, kolik stálo tam to sklo, co jsem asi kupoval, to stálo 500. To stálo 500 to sklíčko, plexisko. Já jsem poprosila někoho. Koho? Rodinu. Co? Ale to tu platinek, poprosila jsem ho. Já vím, ale ti říkám ty ceny, že tady to sklo u něho by stojí 500 korun, to si nedělám prděl. To si nedělám srandu. Plexisko... Obyčejný. No a tady to ještě, to je kouřový, no, to ještě snov, to si jako nedělám srandu. No, ale tak, jak mi to jedná, to jako by řekne. Jo, to si já nedělám srandu, tak tady se mluví s panem mistrem. Víš co, ale jako když tady v kávučku rozplakáš sklo, tak to je... Vlastně nech to udělat. Já vím, no. Mě by zajímalo, kdyby to neudělal táta, kdo by to udělal za dlouho, to by mě zajímalo. Jirka chodí do práce, nějaký prachy vydělává, že jo? A kdyby šel do Unii boje a řekl 500 korun, tak to by byl zvědavý, co na to řekl. To by právě by mě zajímalo, jak by to opravil, že jo? Mě zajímalo, že jo? Mě zajímalo, jak by to opravil. Víď? Máš starší čeho. Promiň, co? Máš starší čeho mě to. Koho? Ale má do videa. Jo, já to vidím. On má stejný rozhodně dneska, to bys to měl promilit zase. Naposled si zavolal záchranku, už jej blbě, tak měl 4,25 a pak utekl z nemocnice. Jo, tak ze srandy, aby jsme měla sranda. Kolik to dneska má, to nemůže ani mluvit. Já, odkud to bere? Já nevím. Odkud to bereš, Klárko? Ty jsi každý den na to tahal. Ale z čeho to bere? Ty se nemůže nepojet do vínu, ne? Ty se nemůže nepojet do vínu, ne? Co? Ne, já jsem docela nemocná. Nemocná? Co ti přesně je? Játra. Játra, z chlastu, ledviny. Že táta tě neznal, když jsem tě litoval, já jsem pak řekl tu pointu, víš, jak to máš s miminkama a tak, táta normálně mě rozflákal dveře, mám doma rozflákaný plný dveře, protože on se nasral, on je hrozně prchlivej. Já jsem mu řekl, že vlastně, s miminkem vzali ti miminko, víš, co udělal táta můj? On je hrozně na to vsteklej. On má se rozeběk a rozkopný dveře, takže já ty musím koupit za 2000 dveře, kvůli tomu. Protože jsem mu řekl pointu, co si zač, víš? On je hrozně vsteklej táta, jen potom to má, nebo potom to má nějak ten dobýt, ne? Po něm. Já jsem taky vsteklej. No právě proto. No. Protože si myslím, že mi to jako opravdu... Co víš, já jsem, no, to... Já jsem to chtěl vyrobit, ale možný on za sekundu a mu to normálně hlavičkou rozbije. Když ho napadneš, mu to přepne jako mě, udělá prás, to je hotový. Fakt? Jako ty. To si píš? Chceš klidný dneska? Nejíma. Chceš klidný dneska? Ale že jsi dneska u mě kafe, to je prdeli, káves. No. Kádu radši pryč, protože... No, napadne ještě cvakne mě zároveň. Ale to víš, že ne. No, už mě pomlátil kolikrát? Tyjo. No, jsem dobitý jak... Pomlácenej. Tak. To mě zajímá, je zajímavý, že z čeho Klárka bere prachy, že každý v totálu. Ale každý den. Jirka si peníze. A jde ráno nebyla, ne? Ne, byla už. Počkej, ráno byla v totálu. A ona se probudí se dvou jího pod kuží. Ale počkej, zeptáme se Iggy. Iggy. Ráno mám přezdívku. Mám tady přezdívku pro jednoho člověka. Jestli poznáš, kdo to je. Otravná močka. Kára. No ne, říkej to. To je tak otravný člověk, ne? Ona se ani neptala, jsem přidat černový chlast. Ta potřeba se 100 milionů věcí a furt bude otravovat. Ale úplně. Ne, ta by taky. Já jsem viděl v tom videu. Já jsem tě viděl. Já jsem viděl, tam taky otravuje furt. No jako... Všechny, ale. Furtka očku zatím. Co? Koho? Nezajímá mě voda. Furt voda. No tak pošli mě. A ty se furtka očku zatím. Jde na to bere. Jo, pošli mě to jo. To jo. To jo. Protože, nebo říkám, protože ty bys natočil také už, že to nemělo smysl. To jo. To mě pošli. Kolik minut třeba máš? Možná půl hodiny. To mě pošli. Vykopat. Máte dobrý video v tom, ale to ti nebudu říkat, protože kdyby jsem to řekl, tak bych to točil. A jo? To jo, tak mi to pošli.
A já vlastně řeknu, že nejdřív uvidí to tvoje a pak vlastně uvidí tohle. No. Tak to je zajímavé, to si pak teda řekneme. Nicméně ano. Dendy je speciální vlastně člověk, který vlastně pil celý život jedno pivo, maximálně dvě po obědě. A najednou jsem přišla a já jsem tě ještě neviděl střízlivou. Jak je to možný? Ty tu už pojď k nám. Co? Jo. Jako, Jituške... Tady nezlup se na mě, ale taky jsem tě neviděl. Tak je. Jituška takzvaný turistický pijan, to znamená, ona si pije, pak si řekne, že nepije a nepije. To je speciální člověk zase. Ty dokážeš se dva týdny nepít. To. 3 měsíce. Tak. Jsi tato viděla, co? Táta? Koho? Táta. Jo, viděla táta. Opravuje ty moči se to sklíčko, jak to rozflákala. Klárka. Klárka rozflákala sklo? Kdo? Klára rozflákala sklo boráku. No, kaučku. Klára a kdy? No, když jsme v Egyptě, teď celá týden. To nevím. No, to rozflákala, to asi nechodíš. Rozflákala sklo? To jí hrábl nebo ne, to? Ne, to tady jako štěpem, s násadou, nevím. Nevím, já nějak. No jasně, že na palici. Kláro. Tak já teď nevím. Zeptáme se ty, Monči. Mám si dát očko z nutriční čopu, dejko psychopaty, se to pak zahrávím. A je to zlatá gorila. Mám si to dát? Jo, gorilu. To je hrozný, že já si chci jít zabíhat na plná hrádek. Nechám tady chvilku požralníka, protože i se ho chci zbavit taky. Ten lístek, vím o tobě. Chceš do první zady nebo do druhý? Já nechci peníze, já chci lístek. Ty jsi myslel, že bych chtěl lístek a peníze, jo, k tomu? Ne. Ne. Já chci lístek. Za 790 korun. Ale nechci to říkat takhle jako. A zaplatíš mi. Jo, počkej. A tebe mám rád. Víš o tom, že tam Činčata nebude zápasit? Vím. Víš. I přesto chceš lístek? Jo. Na koho se těšíš? S těch, kdo tam bude zápasit? Na toho. Karol Stanu na tebe mohl? Na Diego, 220 kilovýho člověka, že těšíš. S kým bude zápasit? No, teď jsi mě dostal. Tak, no. Tak víme o tobě, že to necháme být. Ale, kdo to ví? Těším se. Kolik za to? 1000 korun? Tak, ne Klárka, 1000 korun, jo? Jste se dohodli nějak? Na výplatě? Ono není zadarmo, víš, Klárinko. I to skoro zadarmo, práce mi zadarmo. No? Alešu, máš taky s někým zápasy. Zází, co? A půjdeš si. Jak se vyrovnáte? Kolik to bude obsahovat peněz? Až se to nastřená, jo, necháme to plavat. Zatím to je tak, začít necháme to plavat, jo. Tak to necháme plavat. Já jsem si to rozbije příště. Co? Dobrý. No a myslím, že asi spíš ne. To asi spíš jako nebude ani potřeba. Ba naopak bychom to nechali bez stádiu kous, bez pusy. No. Tak já mám sem stopink, jo? No. Ano, šuplíku, já jsem to nenašel. Hladíček to máš 27. června, 8 ráno. Ale ty to s tím nejde zabezpečit, nejde. Vím, že já jsem ale vydělal stejně. Je tady ty papíry s tím ládičkem? Tongpo. Je to tady nebo ne ty papíry, jo? Jo, tady už jo. To vidím. Je tady papíry, počkej, tady kartička. Víš, to vezmu k sobě, já to vezmu k sobě ty papíry, počkej, tady jsou papíry. Ale kartu, on musí mít kartu, malo, tady tu. Já to vím, nemusím, že bych hotovala, tak mám tu. To, ne, to, znači, ne, nemusíš vůpu. 27. 6. v 8 hodin, vidíš to? No tak je to pravda, ale co, po co ti jde? 26. Pojď sem, vlastně modo, kolik je mi datum? 28. Kurva 27. ty nevidíš? 27. 6. 8 ráno? 8 ráno. No, tak ti to říkám, nejsem debil, ne, vidím. Mě to je tak ti to říkám, tak můžeš se pojít na lupu, jestli chceš se pojít na to lupu, a říkám ti to 27. 6. v 8 ráno. Říkám ti to na 100%. Jo, je to na 100%, já tam do kasníku. Je to teda prostě daný. Ale je v pohodě. Co? Jeden bombí? Jo, jestli to chceš. Tak, otrán do... Jo, ano, líbej ho. Co to máme za jídlo? Je, peněženka. Jo, tady není ten Otrando, to se nesvětí. No, máš štěstí, ale... Čím? Že tady ne? Štěstí. No to mám štěstí, no. Ale taky tady milé nebylo, tady se ztratila ta taška s plechovkama pívama. Vždycky teda budeš dávat, když ten den? Dneska se pošlu. Teď budeš skvěl na Messenger. Ale jo, teď... Jí pošlu taky, a bude mi vedle vás. Vedle vás, jo? Pojď mi, druhou řadu a budete mít takhle vedle sebe tři místa. A vezmu tam tu lenku.
Jedu. Jak tady to je teda gauč, jak si věc chudan? Ne. Jo, jo. Říkali jste mu, že teda se může odbít už? Jo, jo. Co říkal? Ne, já to spálím v zimě, neboj. Dělal jsi mu tanga? Vypraný? Já nechce, možná si kohosti. A svoje jeho tanga? Jak jsi říkal, že mu má tanga, že... No, pánský tanga. Vy jste hnus. No, ale on to nosí, ne? On to nenosí? Koule na levou stranu, koule na pravou stranu, pokaždé. On má tanga přichodan. Vidíš jo? Tak co jdeš? Tak jo, jsem stopen. Tak ještě se podíváme, jak vypadají Valendy, vlastně to se na psychotr. Valendy. Myslím těch palet, víš? Jo. Jo? Máme tady nějaký dáreček, kvůli hrášek. Jo? Jo, ježiš. Tak, prosím tě, pojď se podívat, ale potichu. Ono teď je odpolední dýchánek, ono se spinká, víš? Teď se musí spinkat. Pinky, pojď. Ne, to je kačenka naše. Tak, krásně se vyšle. Vidíš to? Přesně. No. On vlastně tam chtěl půjde dát, ten gauč dát, ale se nějak rozbil. Tak dobrou. No, oh, kolo spadlo. Tady nemá cyklistický park, kde oni ty kola berou? Myslíš, že se to jako dá někde najít takhle u Bobelnice samo? Těžko. Tak to víme o tom. Tamhle to no? Vypadá někde Jura. Aha, aha. Tohle vypadá někde Jura, tam to je moje. Jo. Ty se ono možná vyfáral, že někde byl rychle přistavený a... No jasně, ale já jsem ho našel v roští, Oho. Jasně. Ale tam bylo to první okolo, jsou dobrý zvědítka, myslím. Hezky. Že no? To je dobrý kolo, ale... Koho? Jenom, že já bych se s ním měl jít někde... Co? Kam? A co jako? Tak sem dělá nebo co? Pěš? Prosím tě. Koho? Za panem starostou, asi chce se sebou soukromně mluvit. Ale mě to už taky nebaví ten člověk. Jsem schlastal do mrdé kole, když jsem nějaký hovno všel. Potřebuje telefon od kolomazníka. Asi. No ale prosím tě, běž si, do nemocnice psychiatrie, tam dole, budova A. Budova A psychiatrie. No, pojdi. Tong po, no. Pojdi. Neublížím. Když co, jedeš někoho do sloupu, jo? A ještě pak mají lokty. Tong po. Ne. Jo. To já to jsi srány. Tak, to jsi chtěl jenom ukázat, nebo něco jsi chtěl říct? Ne. Jenom ukázat, jo? Tak si hraje se sloupkem, jo? Já jsou hodnej. Tak si hraje se sloupkem, jo? Dobrý. Yes, on si hraje se sloupem. On si mlátí do sloupu. Kecá se sloupem, jo? Ne, mlátí si mi. On viděl film, ten Kickbox se tom po, tom po. Říš jak? Můžu si to vysvětlit, kluci, no. Ať hodá sebou. Nikomu neublížu. Starosta! Běž trénovat, ještě nikomu neublížu. Víš trénovat? Je pravda. Ty žasneš jenom se tady je, víš? Já tam žasne. Víš trénovat ještě, nejsi natrénovaný. Víš ještě, pš, do sloupu. Lokty a jeď. Jedu, držte se. Fajn, ti? Jedu. Jo, dobře, tak čau. Čau. Díky. Tak. To znamená, já, kde ten? Už na nich jistou? Já mě za tebe máš. A to zbalí Jitku, že? Dobro, takže počkej, já to musím vymyslet. Jitu už je teplo. Jo, já si půjdu teda zaběhat a já tady asi nevím, jestli budu chytat kameru, já pak se asi vezmu a pak to budu se projíždět. Ty mi to pošleš to video, jo? Tak počkej, já si dám ještě úvodost. Vlastně, jo, voda, ukázala, že vlastně voda se tady dělá voda. Kaki, to je kaki, to dělá moje šašulka, ale ona to nedělá dokáhle, ona to dělá jako už chaká normálně. Občas do plinky a už chaká. Ale vlastně i dospělé ženy se můžou takzvaně přikáknout, ne? Stane se to. Monča, ty taky se třeba občas někdy ještě prdneš, přikákneš? To stane se. Počkej, ale to teď třeba. Když jde to jakoby se dívat spolu na televizi na zí, a teďkon vlastně, kdyby se sedeli kahotky, a je tam třeba takzvaný zášlek. Může se to stát? Je to takové jakože zvláštní, ne? Protože vlastně pak řekneš Tatrovka a dálnice, co? Tak jako, berme to normálně. Kdo z nás, až zvedne ruku, kdo se nikdy neposral. Až zvedne ruku. Kdo se nikdy neposral, až zvedne ruku. Co? Nikdy? Kromě Vendy jsme se všichni posrali. Já hlavně jsem byl malinký, jestli byl posrali furt, ty vole, já mu to mají nevím. Ty ne? Jo, jako malinká. Tak vy? Jsou spokojná. Se tak, může být, ne? Aleši, ty první dva roky nepočítám, toho bylo asi hodně. Jediné, Libor,
Jediný rybol jsem na pochybách, jestli se někdy pokakal. To jsem na pochybách. A ty ne. No, a je to no, já jo? A pojď. Já si to pochybám. Já normálně. Ale na, s tebou jsem na pochybách. S tebou si nejsem jistý, že jsi někdy pokakal. Já už ne. Ty vole. Já jsem to pokakal. Jo. Tady. Ale ty jsi tady někdy pokakal? Jo. Ale já bych si tak jedno, co tě znám. Hodněkrát. A kolikrát třeba? Ty jsi mě podvořil věc. Ty jsi, vole, největší odběratel tepláku, já ti říkám, že za to dobu, co tě znám, já mu říkám třeba 300 tepláků. To si nedělám, kozy, nedělám. Udělal hodně teda tepláků. To jsme jeli na hráč. Každý snad, který jsme chtěl. Ano, povídej. Malinký kašek. Ty čo? Tak mám nějaký téma? Moni si přebaloval. No to bylo, ty, kdo to, Iggy, jo, oh, ty jsi u toho jednou byl, a mám tě natočený, jak ti ještě byli v noh. Jo, divný. Pamatuj si to? Pamatuju, no. A ta noha ještě k tomu? A to byly videa, ne? To už nebude nikdy v životě tady to, ne? To bylo legendární, že jo? Jo. Teď už to je hrozně civilizovaný tady. Dřív to bylo fakt takový, víš, jenom MTR-ko, ne? Ty jo, co? Víš? Že jo? Beránek se posrává půl. Je to takový civilizovaný hodně, no už jakoby. Tak jsou na vyferece kalhotky, vole, posraný, popsaný. Vole! Beránek voní vopřed. Ale jak to lidi jako milovali. Beránek voní vopřed. Červy v noze, gangrena, to už nevymyslíš, ne? No to ne. Ale jsem to řekl. Tak, máte nechat kameru, nebo asi? Já se nechám. Já jsem zaběhat. Kam jdeš běhat? Dám si hrádek, zaběhám si. Takže to natočím asi. Ne, tak když to něco bude zajímat, tak já ti nechám kameru. Tak, já dělám stopy, když něco zajímá. Křídilka, motýlka. A tak jdeme spolu. Nedokážeš, co jsem dokam. Ajde. Rychleji. A už to nejde. Dobře, jo, lubi se vrací. No. A stavíš tam,